Rocket Science 201. Jasně, Cletus měl nehodu s jetpackama a teď je na křídlech anděl. Co to je pro boha za mapu? Ty jsi dal jetpack mapu, Rady. No, pro tebe. Děkuju, já mám rád jetpacky. Já mám moc rád jetpacky. Je to jasný. Easy. Tak tohle se bylo jednoduchý, jako hole in one. Proč máme ty křídla? To je jako... ten nový update. Aha. Nový update. Jo, jo. Jo, takhle. Tohle je easy. Všechno je 2, 2, 2 až 3. No jasný. Tohle je primitivní. Aha. Tak ti to došlo v ruce? Jo, aha. Dobrý, v klidu. Kam máš spadnout? Máš totiž dvě místa, kam můžeš spadnout. Ty můžeš jít na hlavu a nebo do rozkroku. Záleží, kam si vybereš. Jo, aha, možná jenom dolů? Já nevím. No, no. A vidíš to, tu šipku? A ještě kousek, Rady. Ježišmarja. No. Dobrý. No, nevím, jestli dobrý. Jako, dobrý je za 3, ty jsi dal za 4, takže... Ne, já se to myslím! Zlatonka. Chytám. A slam dunk! Skoro přímo jsem se trefil, kdybych se měl trefit napřímo. Hole in one, jednoduchá hole in one mapa, Rady. Jednoduchá hole in one mapa. Děkuji za ní. Prosím. Oh. To bylo jako takzvaně hrana, jak rádi říkáme. To byla hodně velká hrana, ty vole. To byla obrovská hrana. Jo. Dobrý, klidu. Já jsem to přiletěl, v klidu. Já jsem... Teďka jsem to zase přiletěl, ty vole, já jsem... Ještě jsem si tam dal takový jako... Jenom takový mírný flex jsem si tam prostě jenom tak jako vystřelil nahoru. No. Jo, Rady, nevím, co bys teď musel stát. Dej forfeit, to zábavu. Jo, takhle, okej, jakože bych dostal prostě 15 jen tak. No, tak tady je možná trošku, ježíš. Jo, tak já jsem se možná trochu přeflexil. Malečko. Do prčic. Tak tady budeš muset dát, ono to asi, dobře, možná jsem se trochu přeflexil, možná ještě není rozhodnuto. Ne. Spral na šikmo. Na 9? Jak jsi už stínul na 9 pokusů? Jsem se tam zaseknul. Že mi to spomnovalo jako dovnitř té mapy. Dobrý. Jo, kámo, viděl jsi to? To se ani nechtěl. To se ani nechtěl, ale... Nechtěl. Proto mě to jako, nebo takhle, chtěl jsem to, ale nevěděl jsem, že to přijde. Tak to je brutální. Okej, 2. Dal jsem to na 2. Tam bylo okno dole, podle mě ještě, do kterého jsem mohl jít. Jo. To asi nebylo. To bylo jenom bait. Taky jsi tam nedoletěl, co? Já jsem nevzal totiž ty druhý křídla. Ale zvládnu jsem to bez toho. Jseš dobrej, co ti na to mám říct, vole. A ty seš taky dobrej, neboj. Neříkej mi, že jsem na... No, vlastně. Kam jsi to taky nedal? Já jsem to taky nedal. Já jsem ztratil momentum. Ne, teď jsem fakt křivej. Shit. Kámo, tak ty, jak je to těžší, ty vole. Ale ty musíš být fakt jako strašně rovnej. Jak to nedáš, no. Dobrý. Pojď. Tomáš je tady s námi. I když tady není, Tomáš je tady. Přímo na tomhle místě. Oho. Ale ne, já jsem jel moc rychle.
All in two, ty vole. Easy. Dobrý. Dobrý. Počkej, co? Huh? Ty se musíš odrazit. Ty se musíš odrazit, jo. Aha, jo. Stop, dost, dost. Na tři, to jde. Nespíš to dát jo, dobrý. Kámo, to je dobrá mapa, ale to se mi líbí. Neuč orla lítat, vole. Okej, okay, easy. Yes! Teď jsem se trochu bál, že to přeletím přesně tak, jak si to přeletěl ty. Přesně tak. No. Už brzdí. Yeah. Yeah. Úplně jsem slyšel ten zvuk těch cihel, do kterých se narazil. Úplně jsem slyšel, tak to udělal jenom... Trrr. Jak to funguje, nikdo neví. Taky nevím. Na pět není to zlý. Není to zlý. A prosím tě. Desátá jáma. Se naučil tady lítat jednou, ty vole, myslíš si, že je pán golfu. Tak to já jsem. To je absolutní pán golfu. Boom. Hole in one. Hole in one, díra na jednu. By the way, zaregistroval jsi tam to zrychlení, který tam prostě bylo schovaný? Jo, ale... Kamo, mně přijde, že ta... Cože, počkej, forward. Jo. Bylo moc. Jo. Bylo moc a špatný úhel. Jo, je to lepší. Dám to? Jo, dám to. Jsem tam na dva. Uhni. Díky, Daddy. Díky. Není zač. Jseš, ty vole. Pár prostě. Tak, takže my dva jsme? Ne, vole, jako v golfu, vole, jakože no, seš... My jsme takový golfový pár spolu, Daddy. No, nevím. No, nevím. Prosím. Kámo. No. Na tři? Já taky. Dobrá práce. Ale počkej, pořád to můžeme dát. Já teď nemůžu dát na víc než 10. A stihnu to dát prostě na pár. Celý. To už, jako začíná to být fakt těžké, jako neglo. Jako je to takový, jako lehce spicy. Ale no tak, tohle jsem měl být hole in one. Aha. No, ono to ještě pokračuje, jo? To mě překvapilo, já už jsem tam přestal cokoliv dělat a najednou, aha? Jo, aha, aha! Aha! Jo, taky jsi na to přišel až... Jasně, chápu. Pojď. Boost a nahoru, takhle to byla hustá jamka. Teď se bojím, že to už možná na ten pár nedám, protože jsem to dal na 4 a zbývá nám kolik, 5 jamek? Mám pocit, že jo. Not good, not good. Musel by se dávat jako hole in once. No ještě to můžu dát, ještě to můžu dát. Jo, tak. Mhm. Ne. Taky ses odrazil. Aha. Kámo, tak to snad ne. Na co tam jsou ty dvě? Můžu jít do té spodní? Jo, můžu. Můžeš. Ha! Ne! Radost nemám. Dobrý večer! Jo, to je hrozný, to je fakt zlý. To je zlý, to je jakože, tohle je reálně jako po dlouhý době, tohle je těžká mapa. Nebo spíš jako, tady ta část je těžká, ta mapa je docela easy, ale tyba, to
Vystačí ti to? Asi jo. Jo, jsem tam. Jsem tam. Na kolik jsi dal? 10. Jo, tak můj total na pár tam už není. Můj pár nepáruje prostě. Nechápu. Jo, aha. Jo, aha. Jenom to držíš teda. Nerozumím. Jenom to držíš. Jo, takhle. Jo, takhle. No. To je hustý. Tohle je zajímavá mapa, kde jakoby se můžeš podívat na nový funkce té hry. To se mi líbí, že ty autoři na to, že prostě to je hra jako za pár euro, tak na tu hru prostě se nevykašlali, nepokazili jí tím, co hrozně rádi dělají spoustu jako krát tvůrci prostě her. Že prostě si řeknou, hele, tohle se baví, pojďme to udělat úplně jinak. Chápeš? A oni prostě jako tam zanechají všechny ty dobré věci, co ty lidi baví, a ještě k tomu přidávají updaty. To je super. Já jsem se asi seknul. Je. Yeah. Tak musím od začátku. No. Kam to jedeš? Tady je... Aha, ty máš jít do té díry. Můžeš do té díry. Ne tady do té. Do jiný aha, díry. Do jiný díry. No, tady. No. Kdo bych věděl z začátku. Prd, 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 prd. Což tam. To kdybych věděl, vole, tak už tam jsem dávno. No, jako, kdyby byly strouby ryby, víš, jak se to říká, tak prostě nemusíš chodit na ryby. To máš. Tak se to říká, vole. V podstatě. Jo, tak to jsem nedal. A ty si tam budeš muset bumpnout podle mě o rožek. To cítím. Yes? Ne. Jo? Jo, jsem tam. No to hrana, nevzal jsem jeden ten boost, ale jo, to ještě není konec. To ještě není konec. Co je tohle? Sem? Jo? Dobrý. Mám? Měl jsem jít sem? Nebo jsem neměl jít sem? Aha, ne, jsem se jít neměl. Jasně, rozumím. Jasně, rozumím. Jo? Jo? Kámo, to je hustý. Aha, jsem taky neměl jít. Jo, jsem taky neměl jít. Takže zpátky. Ale je to furt jeden šťouch, je to dobrý. Jako dokud děláš malý chyby, jsou to malý chyby. A nejsou to velký chyby. Což ty vlastně dává smysl. Bumpnout, ježiši. Ty jsi byl o tu stěnu teď, nebo? Jo. Jak tě vystřelí ten worm? Jo, jo. Kámo, co to je za ty žlutý boostovací věci? Jak to dělá ten cool zvuk? Vůbec nevím, tyhle. To je hustý. My jsme to jako hráli tu první mapu s Tomášem. Která jako vždycky ti dají do DLCčka, že jo, aby si vyzkoušel, co to umí. O! Musím říct, že to je fakt dobrý, to mě baví. Tady se bumpneš. Prd, prd. A nahoru. Yes, yes. A teď ten zvuk, jak to dělá, co? Takový úplně, že tě hladí na duši. No. To už je jáma, jo? No. Dobrý. Tak jo. 47. Je dobrý. Pojďme na další mapu. No, v polovině videa se k nám prostě připojil Tomáš. Jsem aho. Ahoj! Jo, vy máte totiž Vězná brána mapu, takže se mě potřebovali k tomu, chápu to správně. On to vycítil, bro. Tomáš vycítil, že ho tady prostě chceme. Nebo potřebujeme. To je... Tak jako... Pověz nám něco o Abydosu. Aha, přesně proto jsem tady v tom videu. Existuje? Tak záleží, jestli věříš tomu, jestli existuje svět Hvězdní brány, samozřejmě, že jo? Tak tomu já věřím. Na dva, na dva. To bylo moc malou, ty vláda. No. Stejně někdo umí odrazit jednou, no, tak nic. Jaffa Cree, vole. Profesionální odrážeč. Tohle
Proč tam je ten skokánek? Nevím, ale rady to zkusil a šel do hajzlu, mám pocit. Ten takže perníček je... To nedává smysl. No jako... Já teda nevidím, kudy by se tam mělo jít. Ne, všechno musí dávat smysl. Ne, rady. Jako, samozřejmě. Super. Aha, tak jo. Ale hraj to. Ale hraj! Ne. Prosím, rady. Až potom. Ty vole, rady! Kamo, on mě vystrčil, jak se odrazil. Tě zachránil, ne? Ty vole, no... Nezachránil, když jsem šel do té díry, mě těžko mohl zachránit. Tak a co když jsi nešel do díry, co když jsi šel no, vedle? Jasně, jo, no. Kámo, máš pro to nějaký důlku, důkaz? A najednou přiletí sombrero, vole, do píči. Sombrérier? Tak nic, no. Zní to jako snužka výmluv, nebudu lhát. Aha. Jo. Tak to byla jo. Větší, než jsem si myslel. A teď jsem podle mě úplně v tom nejhorším místě, který se dalo bejt. Já nejsem tak špatně na to. Trošku jsem se lekl, když jsem viděl, kde jsme. A to není tak zlý. Úplně v prdeli, já jsem byl úplně za kamenem, vole. Je pro mě rady. Kdo? Já tě nesnáším. Do prdele! Kámo, tak teď jsi to udělal schválně, ale zašťouch navíc prostě, to není možné. Ne, já mám Tomášův syndrom, ty vole. No, skvělý. A teď, kámo, se tady zaseknu. Kámo, tak já jsem dal úplně zbytečně 6. No, protože jsem... Chápeš, že já jsem to mohl mít na 4, vole, a ty mě prostě jen tak vyrazíš do hajzlu, ty vole. Protože ty jsi mě taky vyrazil. Kdy? No předtím, o šťouch před... Ale to já jsem se snažil prostě tam dostat jenom, jo, to nebyl Tomáši. Cílený šťouch, vole. Jasně, Tomáši. Počkej, a kde je ta nejlepší cesta k tomu tady? No, na druhé straně. Žádná. No, je tam. No, tak jako z obou spadneš jakoby vedle. No, není to na hole in one. No, je to na hole in one. No, teď jsi šel... No, teď jsem šel na hole in one, Tomáši, ano. Aha, vole. Jakoby... Hello, good tak morning. Nemakruj. No, tak nic, tak hole in two, no. Hole in two? Tu. Protože tam není žádná jako neviditelná... A kde jsou jako lidi sebidosu, vole? Kde je Skára do píči? Proč je tady tak prázdný, vole? Mě se neptej, vole. Já nevím. Přišel Russell Crowe, kámo, a poslal tady atomovku, prostě rávy na loď. Věděl jsem to. Tak to bylo málo. A jsem rád, že v tom nejsem sám. To bylo moc. Let's go. Ty kráso, hezky. Let's go. Čomu jsem čekal Tomášův syndrom, vole, zase. Že jediný, kdo tam si jede, vole, budu v hajzlu. No tak já už tam teda legitimně, nedá se nic dělat. Ano, nelíbí se mi to, ale nemám... Ještě za rohem. Nechte toho. Nechte toho. Kryšel nok. Ježíš, Nebudeme se o tom bavit. Takhle dopadají lidi, kámo, kteří jsou šelva, prostě já jsem to věděl. Kámo, identifikuju se jako Tilk. No, takže se šelva, to říkám. No. Je. Yeah. Ne. Yeah. Já jdu špatný, ne. Kámo, fakt jdu doprava, vole. Trlaker, vole. Je. Tak vzhledem, že jsi měl na předchozí 6, tak já mám jako možná ještě možnost si tady jako oddechnout. Jako ještě si můžeš tady pošťuchovat. Tak tohle jsem doufal, že se ale nepodaří, to se mi nelíbí. Takže kolik? No, pořád dobrý. Ještě tam máme prostor, prostě jako. To vypadá jako Jojama. Jo. To vypadá jako, díky. Že když se podíváš ve Freakemu, tak možná najdeš nějakou dobrou cestu. Ale zatím ji nevidím asi zřejmě. Rozumím, pane Čekáčku, rozumím. Kamo, tak jakoby kdyby si věnoval pár vteřin tomu Freakemu a podíval se reálně, tak si ušetřit několik šťouchů, ty Čekáčku. Na 3 bez toho, aniž bych byl Čekáček, Tomáš, na kolik trváš ty? Vysvětli, řekni mi prosím tě, co bych tady získal tím, že bych se koukal, jak ty se trefíš blbě do kamene. Co bych víme tady získal si hodně. Víme to, známe jo, to. Jo, čemu už prohrává, prostě jsem přišel do videa, získal, už je rozložený psychicky. Získal bys toho spoustu, Tomáš, získal bys všechno. Psychicky rozložený, kámo.
Hele, to, že jsi to vyklikal. Už seš, kámo, psychicky rozložený, už seš zlomený jako Tylkův syn, kámo, když ho Apophis zlomil. Cože? Jo, kámo, viděl jsi někdy věznou. Jdi do prdele! Pěkně za vypinknu, pěkně. Takzvaný přepink. Viděl jsi někdy věznou bránu, vole. No jo, ale ne všechny díly, vole, ta koordinace v růžový zahradě. Kdy to má třeba 300 dílů, vole, ta SG1. No, ano. Má, no, ordinace má 3000, tak vole. Já vím, a kdo má. Kámo, nikdo nemá čas na to sledovat 300 dílů. Nikdo. Prosím tě, co třeba za slavný seriály jsi sledoval? Kámo, žádný, který mají 300 dílů. Tak to je brutální. Třeba můj nejoblíbenější seriál je Breaking Bad. No. A ten 300 dílů nemá. No. Tvůj oblíbený seriál je Ordinace v růžové zahradě, akorát ve vesmíru. Ten 300 dílů má. Kámo, 300 dílů je nic. Nebo 250 epizod, nebo já nevím, kolik to je, vole. Jako můj oblíbený seriál je One Piece, ten má nějak 1900. Jo, no. Tady poslouchej, vole. To mi přijde uchylný. To mi přijde dost uchylný. Tak já na něj koukám. Anime je jinde, vole, úplně. 10, 11, 12, je to takový, jakože fakt dlouhou dobu. Jsi uměl japonský, když byl takhle malý, jo? Ne, ty idiote. Koukal jsem na tak jak ses na něj koukal, vole, do prdele. Víš, že existují titulky, jo? Cože? Počkej, já jsem se učil. Kamo, kdo? Já jsem teď se... mi actually pomohl docela. Ne! Do prčic! A to jsem ani nechtěl, vole. Tomáši! No to ne! Ty se, hej, já jsem to mohl mít na dva. Jsem... Na dva jsem to mohl, kamo, mít. Ale mám tak, to na to pět. Tak, chápeš, že jsem si, tohle ani nebylo schválně, to jsem si uškodil sám. Na pět! Už jsem tam mohl být. Tak tohle je hrozný. No, tohle je počkej, tak já jsem se kvůli vole, Pokémonovi jsem se učil japonsky, vole, ty mi říkáš, že existují titulky, vole. Si děláš prdel, ne? Ty vole! Ty krásovský. Hezky. Kámo, tak já jsem spadl přímo ze vzduchu do té díry. To bylo jako, na milimetr. To bylo dobrý, to bylo dobrý. Yeah. To bylo férový. Tomášův syndrom, no. No, pánové, aha. Přišel jsem, zahrál jsem, odešel jsem. Tady se poznám pán Stargate, vole. Ty vole, kámo, já jsem se odrazil toho důlku. Já jsem se taky odrazil od toho důlku. Do prčic. Dobrý, jsem tam. To spleklo! Kámo, tak my jsme úplně stejně vyjeli na tu díru, vole, ty jsi vyjel dovnitř a ven. Tak to je fakt skvělý. Tak ty jsi dal moc, asi ne? Ne, ne, my jsme se narazili do sebe, ale já ty už jsi byl v díře. Nedotk. Já jsem prostě ani nedotk. To bylo těsně. Tady nebyl žádný dotek. Ty už jsi byl v díře a já jsem jel přes díru. Jo. Jo, ha? Mhm. Vabank. Hele, tady je nějaký škorpion, tak já půjdu tím směrem. Vabank. Ne! Nevabank. Do prděle, kámo, a skoro to bylo. Ne! Ne! 3 days later. Prosím, ne. To není real, kámo. Jo, jo, to je lakera. Na 6. Vypočítáno. Kámo, tohle kalkulováno. Ne... Kalkulováno. Kámo, jestli existuje v celém golfe Franci jamka, kde nemůžeš říct, že jsi to chtěl, že to bylo vypočítané, tak je to tato, vole. Vabank. No. Absolutní vabank. Neexistuje v golfu mapa, která by, vole, jakoby víc odpovídala náhodě, vole, než tohle. Tohle je skill-based mapa, jako čistě skill-based mapa. Jo, tady skill. Prostě se pozná, kdo se vymlouvá a kdo hraje. Ještě, že máme nastavenou prostě jakoby penalizaci na 60 bodů. Prostě, takže spoustu prostoru, Tomáši. Spoustu prostoru. A na konci byla, vole, nějaká podělaná hra na dálkovým ovládání přes víčko, kde prostě úplně největší dementi, kámo, který nevěděli jedinou otázku, tak na random něco naklikali a vyhráli třeba celý Věříš si. Kámo, to byla, hra, vždycky... to byla hra přesně pro mě. Přesně kámo, pro mě. Já když jsem byl malej, tak jsem z toho byl vždycky úplně nepříčetný. Já říkal jsem, kámo, tak já bych se tam přihlásil, ale vím, že bych se podělal na něčem takovýmhle a byl bych hrozně nasraný, takže jsem tam nešel radši. No jasně, Tomášův syndrom. Všichni, vole, to všichni, je, to byla špatně nadizajnovaná jamka. Přesně, no. To bylo jenom špatně nastavený, no. Ale easy. Je to jenom o 4, Tomáš, já ti věřím, že to dohoníš ještě. No, no tak jako, vole.
kdo? Do mě! Kámo, já jsem tam byl úplně přesně, že bych do toho šel a nějaký debílek. Kdo to byl? Kdo to byl? Kámo, tak já jsem spadl úplně dokonale do té díry. Ježišmaré, to by bylo blbý teď, kdyby si prostě dal třeba o 4 víc než já. To by byla škoda. Aj, škoda. No dobrý, tak 3. Co je, kámo, já, tady to bylo tak absolutně neférová situace. Hele, naštěstí stále vedu a všechno je v normě, všechno je pod kontrolou. Tak jak má být, jo. Všechno. Čumek, tady zase bude poslední věc, nějaká úplně random sračka prostě. Tvoje, opovažte se do mě někdo strčit teď. Easy. Kámo, tak to není real, Čum, kde se zastavím? Vidíš to? No, viděl jsem to. Já jsem uvažoval, že bych do té ťuknul, ale nechtěl jsem, protože jsi řekl, opovaž se do mě ťuknout, tak jsem do toho neťuknul. Ne, to je ťuknul pryč, vole. No, ne, já jsem tě chtěl ťuknout do jamky, prostě, chtěl jsem ti pomoct trochu. To určitě, vole. Hele, zatím se mi osvědčilo tohle. Tak tady, jo, kámo, tak tady taky. No, tak to, Radí, ty seš úplně retardovaný. Kámo, takže teď jsme oba dva na stranu prostě a budeme dávat zbytečně šťouch navíc, vole. Já už mám 2 šťouchy navíc. Skvělý. Takže na 3. Čum, on se zase natrefí. Je, a teď taky nemůže jít přímo do jámy, nemůže. No. Je. Ale to mi furt nepomůže tolik, podle mě. No pomůže, no, myslí, že teď jsi stejně je, podle mě jak já. Bylo to o 2? Já si myslím, že to bylo o 2. Že teď jsme, rozhodující jamka. Teď se rozhodne. Rozhodující jamka, tak pojď. Hvězdná brána, to je ono. Počkej, teď se musíme trefit do Stargateu, takže buď jeden z nás to dá na hole in one a jeden na 2, ne? To asi nejde dát na hole in one, kámo. Honzo. Tady se ještě rozhodne, Tomáši. Ne, tak teď se rozhodlo. A ne v můj prospěch. Ty vole, kolik zdal? 4. 4. Jako ty podle mě to ještě můžeš teď dát. Jo, no ne, aha, ty jsi úplně dobře, no jasně, že ty to dáš. To fo... Já ti nebudu překážet, aby jsi nemohl vymlouvat. Jo! Let's go, kámo! Tady se ukazuje, kde je znalec hvězdní brány, vole! Kdo je znalec hvězdní brány, vole? I'm trying, do prdele! Díky, že jste koukali. Cítím se jako Daniel Jackson, kámo, objevil jsem 7. symbol. Pojďme na to.